Zdravím, přátelé. Dneska se podíváme na DJI Osmo Mobile 6. Je to stabilizátor, na který jsem velmi zvědavý. Řekneme si, co umí, pro koho je určený a zda se vyplatí investovat do jeho koupy. Pojďme se tady podívat, co obsahuje balení. Tak tady to máme. Máme zde takovýhle krásný pytlík, pak nějaké návody a varování, samozřejmě to nejdůležitější stabilizátor, potom tento krásný držáček, nebo spíš bych měl říct stativ, nebo nožičky, které se dají takhle hezky rozložit a je to standardní závitový šroub, například pro moji kamerku třeba Insta360, to funguje taky. Pak USB kabel, samozřejmě USB-C, dneska je to již standard. Potom takovéhle vypolstrování, takovéhle držáčky, to se vám bude právě hodit pravděpodobně sem, když budete umisťovat nějaký telefon, který má třeba zaoblené strany nebo nějaký atypický. Jinak na všechny ostatní telefony vám tohle stačí. Já naposledy skončil u DJI Osmo 3, která mi vyhovovala naprosto. DJI každým rokem tyhle ty stabilizátory vylepšuje. První generace naprosto super, generace druhá přišla se dalšíma vylepšeníma, generace právě třetí, což je ta 3, tak konečně se dala takhle skládat a přinášela to, že uměla snadno přepínat mezi režimem na výšku a na šířku u 2, prostě jste museli celý to rozšroubovat a přenastavit, abyste mohli přepínat mezi těma dvěma režimama. No a u 4 pak právě přišla tady ta magnetická svorka. U 5 pak přišla teleskopická tyč, což si i 6 zachovala. Zde je takováhle vysouvací selfie tyč, aby se zase prodloužili tu možnost toho záběru. Takže tohle má i 6. Co jsem si všiml, teď si nejsem jistý, jestli to má 5, ale 6 to může i takhle nastavovat, jak moc chcete ty záběry mít nakloněný. Pojďme se teda podívat na to, jak to přesně funguje. Já to teda ještě zpátky dosunu. Tak, než vůbec úplně začneme s tady tím stabilizátorem, tak se podíváme, jak funguje tato magnetická sponka. Je samozřejmě docela dost široká, padne vám to vlastně skoro na každý telefon. Já tady mám takovýhle menší telefon, je to nejmenší, co jsem tady našel, iPhone. Jak vidíte, padne na to ta svorka naprosto bez problému. Tady si můžete všimnout, že je taková ikonka fotoaparátu, která zobrazuje, kde by měl být ten fotoaparát, aby se tu svorku prostě nedali v otočeně. No a jak to teda funguje, odemknu, otevřu, tím se stabilizátor zapne a zinicializuje se na takovýhle, do takového režimu nebo do takovéhle polohy. No a týkom vlastně tečka na tečku dáme a stabilizátor už se chytnul. Tím tlačítkem můžu přepnout a přetočí se na tento režim a tímto na výšku. Jo, a odepnu, ten magnet je docela silný, takže to chce trošičku víc síly. No a potom jenom složit, to znamená takto složíme, tím se stabilizátor vypne. No a tady je ještě takový zámeček, který vlastně můžete zamknout, aby byl v transportním módu režimu, aby se tam nic nekinklalo, aby to prostě drželo pevně. Namontuju nožičky. No a samozřejmě zkusíme i nějaký větší telefon. Tady mám Samsung S22+, pořádně velký telefon už a zkusíme tady nasadit tu svorku a vidíte, že i na takovýhle velký telefon se tam ta svorka vejde, přestože ho mám ještě navíc v obalu. Samozřejmě vidíte, že tady mám ještě jako vůli, takže takový telefon jako třeba Samsung Galaxy Ultra nebo možná i nějaký menší tablet bych do toho dostal. Co je dobré na té svorce je, že vlastně vám nepřikrývá, nemačká vám tlačítka, což u předchozích modelů
třeba u té třetí generace jsem právě stával, když jsem to jako nasadil na tlačítko, tak třeba mi to furt dávalo hlasitost nebo na tlačítko vypnout, tak se ten telefon nedal ani zapnout. Tedy tlačítko dostupné je. A podívám se teda na ten stabilizátor zblízka. Takže stabilizátor je vyroben z kvalitních materiálů, je poměrně i malý a ergonomický, drží se velmi pohodlně a je poměrně celkem i bytelný. Najdeme na něm tady joystick, ten je opravdu velmi příjemný. S tím se opravdu hezky manipuluje. Pak tady to kolečko, to je pro zoomování. Tohle tlačítko nestačí zmáčknout jednou, musíte ho zmáčknout dvakrát pro to otočení. A když zmáčknete jenom jednou, tak se vám otočí kamera. To znamená, vymění se přední za zadní. Tady tím tlačítkem M nahoře přepínáte různé módy. Vidíte rovnou na tom OLED displeji, jaký mód máte vybraný. Z druhé strany tady vidíte spoušť a tady je port pro USB-C. Tady tou spouští vzadu zapínáte Active Tracking. Takže teď mě to chytlo, tak teďko kamkoliv já se hnu, tak ten telefon mě bude sledovat. Můžete telefon takhle se stabilizátorem někam postavit a on vás prostě sleduje a umí to opravdu dobře. Dokonce, i když se na chvilku ztratíte, například zalezete za strom, tak on předpokládá, kde vy se přibližně objevíte a zase vás to chytí a pokračuje to dál. Tohle třeba v první verzi nebo nějaké druhé ještě nebylo a když jste právě zmizeli třeba za tím stromem, tak se přerušilo tohle trackování a už dál vás to nesledovalo. Teď je to samozřejmě vylepšený, takže ten active tracking je tady úplně parádní. Tohle všechno funguje, pokud používáte aplikaci DJI Mimo. Mě trošku zklamalo to, že aplikace pro Android není dostupná na Google Play. Ale pokud máte Samsung, tak na jejich storu aplikace dostupná je. Pro iPhone je klasicky normálně v App Storeu ke stažení. Samozřejmě nikdo vás nenutí používat tuto aplikaci a můžete používat normálně standardní vestavěnou aplikaci toho telefonu. Takže pokud jste zvyklí na svoji fotící aplikaci, používáte například na Samsungu režim režiséra, tak klidně můžete používat. Aplikace DJI Mimo samozřejmě poskytuje i spoustu tutoriálů a návodů, jak s tím stabilizátorem pracovat. Pokud vás zajímá výdrž, tak DJI udává výdrž až 6,5 hodiny, což mnohem dřív se vám vybije telefon, pokud natáčíte ve Full HD nebo ve 4K, tak ještě dřív. Tak já tady ještě takhle jenom otočím, to se mi fakt líbí. DJI Osmo Mobile 6 se právě pyšní 3-osou stabilizací, kdy vlastně opravdu točíte a ten telefon je furt stabilní. Takovéhle stabilizace normálně s softwarovou stabilizací telefonu nedosáhnete. Samozřejmě, pokud má takovýhle stabilizátor jako mechanický, tak to je o něčem jiným. Ten obraz je naprosto čistý, krásný záběry. Takže za mě uchycení magnetického držáku naprostá špička. Je to rychlý, když to takhle odepnete, tak ten držák můžete si nechat po celý den nasazený na telefon, když víte, že budete celý den natáčet. Tohle si prostě složíte do kapsy, rozložíte a rovnou jenom cvak a můžete natáčet. Je to rychlý a snadný. Líbí se mi právě ta vysouvací teleskopická tedy, díky které zase získáte mnohem, že funguje to i takhle na dálku, získáte zase další zajímavé způsoby, jak něco natočit. Samozřejmě, že už jsme se ukazovali, že to jde takhle ohnout do úhlu, takže opravdu plně natočíte opravdu zajímavé způsoby a úhly natáčení vám to dovoluje. DJI Osmo Mobile 6 se prodává okolo 4000 korun a koupit ho můžete na oficiálních stránkách DJI nebo u vybraných prodejců elektroniky, například Alza nebo Czech Computer, Datart a tak dále.
Ten stabilizátor je určen hlavně pro ty, kteří chtějí natáčet stabilní záběry. Pokud natáčíte v ruce, nechcete si dávat kameru na nějaký stativ, tak tohle je ideální. Je to samozřejmě určený primárně pro telefony. Telefony v dnešní době točí opravdu špičkový záběry. Obzvlášť, když máte nějakou vlajkovou loď, jako je například nějaká prémiová řada Samsung nebo iPhone řady Pro, tak ty natáčí opravdu skvěle. A pokud chcete mít ty záběry opravdu stabilní, je teď to jedna z nejlepších cest. Říká se, že nejlepší kamera je ta, kterou máte u sebe. A telefon mám vždycky u sebe. Dát sebou zrcadlo nebo nějakou pořádnou kameru, kterou nedám do kapsy, tak ne vždy jí mám. A ty stabilizátory, co se dělají na ty kamery, například DJI Ronin, tak to jsou už opravdu drahé věci. Tady ten stabilizátor nestojí mnoho, jak říkám. Je to kolem 4000 a vaše záběry se posunou opravdu o level výš. A díky režimu jako Active Tracking tak docílíte toho, že se můžete natáčet sami. Já jsem se stabilizátory od DJI velmi spokojen a mohu je s klidnou duší doporučit. Tak se mějte fajn a u dalšího videa čau.